Posloucháte IKEM podcast. IKEM je zatím jediné multidisciplinární centrum v Česku pro intestinální neboli střevní rehabilitaci. To je časově náročný a komplexní program, který zahrnuje celkovou péči o nemocné. Co všechno je součástí a proč je důležitá právě multioborovost, to nám prozradí pan doktor Petr Vol, vedoucí lékař pracoviště parenterální výživy kliniky diabetologie IKEM. Dobrý den. Dobrý den. Když říkáme komplexní program, jaká péče je tam tedy zahrnuta? Jedná se vlastně o Dalo by se říct, unikátní program v tom, že se jedná o problematiku pacientů se střevním selháním. Pacienti, kteří vyžadují velmi často chirurgickou léčbu, a v rámci toho je nutné to propojit s ostatními odbornostmi. To znamená, v mnoha případech jsou potřeba farmakologové, aby nám řekli, jak léky fungují, protože otázka propustnosti střeva je důležitá. Je potřeba, abychom komunikovali s mikrobiologem, protože pacienti jsou. Velmi zásadně kolonizovaný rezistentními bakteriemi. A pak je to spolupráce s. Gastroenterologem, který nám musí říct, a v tom komplexu musí být samozřejmě i, a to je důležité, zobrazovací metody. To je další věc. A pro tyto pacienty je stěžení to, co už je tady samozřejmě u nás, i a to je domácí parentální výživa, která v té první fázi zachraňuje těm pacientům život a možnost pokračování a přípravy k těm velikým výkonům. A v neposlední řadě součástí toho je samozřejmě psycholog. Je tam důležité, aby byla ambulantní složka. Zajištěná i lůžková. A v té úplně poslední řadě, když už nemáme co pacientům nabídnout z hlediska těch konzervativních postupů, tak připadá v úvahu samozřejmě transplantační léčba. Když to tedy schrneme, o jaké pacienty se zde jedná? Jaký pacient tuto péči potřebuje? Jedná se o pacienty s vážnými břišními patologiemi to znamená pacienti, kteří mají například takzvané abdominální katastrofy, to jsou stavy, kdy dochází k porušení celistvosti dutiny břišní a například v té nejhorší variantě se jedná o takzvaný open abdomen, to znamená otevřené břicho. Jsou to pacienti, kteří mají různé, různé rány, různé píštěle, mají porušenou kontinuitu toho trávicího traktu a jsou ohroženi v zásadě těžkými infekčními stavy na životě, současně těžkou podvýživou, poškozením ledvin a tak dále. To, jsou, to, je, ten hlavní, to je ten hlavní jako problém, který, který ty pacienti mají. Jak se vlastně sem pacienti dostanou, jak se na vás třeba mohou obrátit? Tak pacienti většinou se na nás obracejí buď přes, přímo přes naše centrum domácí parenterální výživy, často velmi přes chirurgii, protože ta chirurgie, která se dnes zde v této oblasti provádí, je opravdu jako velmi špičková a musím říct, že ta komunikace mezi jakoby tou internistickou oblastí v IKEM a chirurgií funguje velmi dobře a na podkladě vlastně této spolupráce už je určité povědomí o tom, že to tady děláme a prakticky se dá říct, že mnoho center domácí parentrální výživy anebo i z některých chirurgických pracovišť posílají pacienty k nám ke zvážení dalšího postupu. Jak je tedy důležitá? My už jsme zmiňovali tu multioborovost, ale asi je tam důležitá i ta koordinace, jak Takhle funguje vlastně mezi těmi odděleními různými? Koordinace je naprosto zásadní a my vlastně máme tady vynikající koordinátorku, která to propojuje a musím říct, že ona dokáže opravdu napojit jak tu část předtransplantační, tak tu část, která se týká té klasické chirurgie, připraví nám pacienty takže my vlastně už pak můžeme přímo dělat tu práci, kterou děláme. To znamená i se domluváme na vyšetřeních, na termínech, na tom, kdy ty vyšetření proběhnou tak, abychom mohli my udělat další krok v v té mozaice a v tom postupu jo, k tomu výslednému kroku a té rekonstrukce. Dokážete nám popsat nějakou vlastně vzorovou cestu toho pacienta? Já vím, že každý případ je odlišný, ale jestli dokážete nasimulovat tu cestu vlastně tou koordinací a tou multioborovostí, jestli dokážete nějaký případ pacienta vzít a zkrátka nám ho popsat, jak vlastně to může probíhat a jak dlouho se vlastně může léčit? Ku příkladu můžeme říct, že pacient má dopravní nehodu, dojde k tomu, že dojde k poškození dutiny v a pacient se ocne na nějakém pracovišti, které buď je schopno řešit tu primární operativu a tu péči, anebo to není schopno řešit, a pak to samozřejmě posune dál ten problém. A ty pacienti k nám se dostávají právě v té fázi, kdybychom měli zvažovat tu, to obnovení, tu rekonstrukci toho trávicího traktu, tak abychom ty pacienty byli schopni vrátit do života. A ta cesta většinou běží velmi dlouho. Ta příprava, když ten pacient se dostane do této Akutní situace k finálnímu výkonu trvá někdy 6 až 12, ale někdy i dále měsíců. A během té doby je ta péče velmi zásadní, protože jakýkoliv akutní problém nám pacienta vrací v té metabolické nutriční je svalové složce té výkonnosti v měsíce zpátky. Takže my tam nesmíme podcenit žádný krok jenom z toho důvodu, aby ten pacient se mohl dostat k tomu výkonu v nejlepším stavu, protože ty výkony jsou pak hodinové a jsou spojeny s velkým rizikem komplikací. A když pacienta dobře připravíme, tak ty komplikace vidíme od té doby, co funguje tento program. Jsou minimalizovány. Samozřejmě nastávají, ale musím říct, že od doby, kdy toto realizujeme, vidíme velmi významný pokles komplikací v tom častém po operačním období. A v jaké fázi se teda přistoupí k té transplantační léčbě? Teď už jste to trošku naťukol, ale... K transplantační můžete... léčbě se přistupuje v době, kdy se jedná o neřešitelný problém. To znamená, tam, kde třeba ta břišní patologie je neřešitelná a víme, že už chirurgický výkon by pacientovi spíše ublížil, tak tam v této chvíli se pacient musí připravit k transplantaci, protože už žádná jiná možnost není. A samozřejmě ta transplantační léčba, jak už bylo samozřejmě i řečeno, je indikována pro ty pacienty, kteří mají abdominální Patologie, určité specifické nádory, které jsou neřešitelné chirurgicky. Jsou to například pacienti, kteří mají portumezenterickou trombozu. A tam, jsou ty, tam k tomu ta transplantace směřuje. V tom úzkém slova smyslu ta transplantační léčba je indikována pro pacienty, kteří mají komplikace domácí parentrální výživy a to je poškození jater a nebo vyčerpání cévních vstupů. Ale v této oblasti se za posledních 15 let udělal takový, vývoj, takový posun dopředu, že těchto pacientů je zcela minimálně. A o kolik pacientů se tady tady FIKem staráme? Máte odhad? No, jsou to desítky pacientů ročně, které vidíme. V republice si myslím, že jsou centra, která se starají o tu část těch abdominálních katastrof, takže těch pacientů nebude v republice velmi málo. To, co zatím nám chybí, je registr pacientů s abdominální katastrofou, stejně jako registr například pacientů s cévním postižením, které je indikováno k transplantaci. Jaké jsou tedy vyhlídky na ta medicínská řešení těchto nemocnění do budoucna? No, v případě, že vzniknou tyto patologie po traumatu, po vozáření, po operaci, tak se většinou nedá do budoucna očekávat, že bychom měli nějakou zázračnou metodu. První krok bude rekonstrukce, pokus o rekonstrukci, při stabilizaci celkového stavu pacienta a v druhé fáze je to transplantační léčba. V této chvíli zatím nemáme žádnou metodu, která by byla dostupná pro to, abychom mohli říct, že pacient podstoupí nějaký výkon a bude předtím před tou tím, před tím, před tím, před tím, před tím katastrofou. Tak to, no, to, to není možné na tuhle chvíli. Jak je tedy do budoucna důležitý ten vývoj těch multidisciplinárních center? Protože teď vlastně fikem je, vzniká, nějakým způsobem funguje, ale jak je to důležité do budoucna, aby třeba vznikalo i na jiných pracovištích nebo aby se to zlepšovalo? Myslím že to, co se týká České republiky, tak je potřeba, abychom měli opravdu pár center, které by byly zaměřeny na tu problematiku. S tím, že ale jenom jedno centrum v České republice stačí pro tu transplantační léčbu. Myslím si, že to etablování a definování centra intenzivního rehabilitace na té národní úrovni by bylo opravdu velmi zásadní i z důvodu hrazení, i z důvodu eh, respektování eh, složitosti toho problému. A to v současné době zatím v České republice nemáme. Ani systém DRG, úhrad, nerespektuje tuto problematiku. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Mějte se hezky. Naslyšenou. Děkuju, děkuju. IKEM, podcast.